Zkusím ho. Dobra, dobra,
Vedlečená. Jo, na 100%, prosím tě, na 100%, za chvíličku ti dám vědět, jak to bude. Ne, prosím tě, určitě se to bude odvážet, díky. Jo, čau.
na ní zaplatím. Takhle.
zapletená. Zaklíněná. Ještě. A to je jenom kousíčkem. Myslíš, že to? Ne, to je tam zadělaná. Počkej. Ale po straně to? Ještě dřív, když ještě na ten kousek, tak ona poletí. Víš, silně jedna.
se mi líbilo tohle celý, poslat tadyhle toto. No jo, jenže on je jako něnej, tam je celé nájete. Ano, a tak to zase tady taky, že jo. No a tady bychom uvázali celý. Když ho pošleš na silnici, tak to bude krásně, on je nahnutej tam. Já to nemůžu poslat na silnici, tam se to udělá.